Na začátek chci říct, že nevěřím na nic paranormálního ani magického. Vůbec na nic z těchto věcí. Rozsah mých strašidelných zkušeností s duchy nebo městskými legendami až do posud pocházel jen od mých přátel. A většina z nich říkala obvyklé, byl to výkřik lišky, ne ženy. To byl jen vítr. Byl to jenom nějaký podělaný bezdomovec, který mě pronásledoval. A pak už to prostě nechali být. Ale já si to, čeho jsem byl právě svědkem, Nedokážu logicky vysvětlit jinak než tím, že to bylo v lepším případě nepřirozené, v horším případě mimo lidské chápání. Takže tohle všechno se stalo jenom před pár hodinami, když jsem se rozhodl udělat po práci něco jiného a vyrazit na procházku kolem toho malého parku, u kterého mám dílnu. Jsem automechanik. Je to něco, co moje žena ráda dělá, a tak jsem se rozhodl, že se vydám po stejných stezkách, po kterých ráda chodí ona. Stezky vedou do lesa jenom asi 10 kilometrů. A potom je to asi tisíc akrů tmavých lesů a slepých útesů, které vlastní stát. Lidé se tam neustále ztrácejí, pohřešují a umírají. Protože si ti tubci myslí, jak jsou odvážní a že to zvládnou a moje žena má vlastní historky o tom, jak na vteřinu sešla ze stezky a okamžitě se na ní raději vrátila. V dobách studií jsem dělal to tež, ale teď už ne, protože jsem si užil svůj podíl na tom, že jsem se po ztracení na takových místech doslova posral strachy. Díky bohu jsem vždycky našel cestu zpátky, ale nikdy to není moudré, i když jste si jistí svými navigačními schopnostmi. Moje navigační schopnosti jsou k ničemu, ale v nouzi, tak to jsem sakra dobrý improvizovaný cestovatel. Myslím, že si určitě dokážete udělat obrázek o místě, kde jsem byl. Když jsem tam dorazil a zaparkoval, Rozhodl jsem se, že půjdu jednou z relativně kratších tras, asi 2 kilometry. Protože už to byl nějaký čas, co jsem chodil po stezkách a neměl jsem u sebe žádné vybavení. Navíc se mělo brzy sedmět. Vzal jsem si tedy hned u začátku všech stezek mapu, pro případ, že bych zabloudil nebo tak něco a díky bohu, že jsem tak učinil. Byl jsem si celkem jistý, že ztratit se stejně nebude nejlehčí, protože jedna z delších stezek, asi desetikilometrová kolem dokola, stvořená pro kempování, vedla kolem celého parkoviště a mé stezky, přičemž moje auto bylo v podstatě mrtvým středem celé této věci. Kdybych měl pochybnosti, mohl bych se prostě vydat kterýmkoliv směrem, najít auto a vrátit se domů. Takže když jsem vstupoval na stezku, neměl jsem žádné obavy. Byl jsem připraven se trošku projít a pak se pochlubit manželce, že jsem konečně vyrazil na její oblíbené místo. Řekl bych, že jsem byl dokonce i docela nadšený. Počasí bylo úžasné, slunce svítilo na obloze a krásný les přede mnou jen čekal, až do něj vstoupím. Řekl bych, že jsem ušel asi čtvrt míle, než se začaly dít divné věci. Ne, že by bylo něco viditelně špatně nebo tak, jen jsem se začal cítit nepříjemně. Něco jako vtíravý pocit vzadu v mysli, který mi říkal, asi bys měl odejít. Už jsem se ale rozešel a opravdu se mi nechtělo otáčet, takže jsem pokračoval v cestě, díval se na divokou zvěř, užíval si výhled, když to šlo, a celkově jsem šel pomalu, ale ten pocit ne a ne zmizet. Až v polovině cesty, na místě, které podle mé mapy představovalo hřeben stezky, mě ten pocit bohužel přemohl. Bylo to dusivé, jako bych se celým tělem chtěl zvednout a utéct z té perfektně vypadající stezky. Ale už jsem ušel takovou dálku a nemělo smysl se otáčet, protože jsem byl přesně v polovině cesty. Říkal jsem si, že se možná jen děsím, protože jsem to už dlouho nedělal, nebo že mám prostě jen záchvat paniky ze všeho toho stresu, kterému jsem byl v posledních dnech vystaven. Tak jsem se rozhodl, že si sednu a nadechnu se, abych se konečně uklidnil. Nepomohlo to. Asi po pěti minutách listování v telefonu a čtení náhodných článků na Redditu. Jsem si všiml, jak je v lese zatracené ticho. Vzduch byl úplně mrtvý. Nebylo tam doslova nic. Slyšeli jste někdy frázi, ticho může být ohlušující? No v tu chvíli bylo takové ticho, že přísahám Bohu, že jsem slyšel, jak mi v hlavě teče krev. Bolelo to a neskutečně mě to znervozňovalo, tak jsem udělal to, co dělá každý manžel. Zavolal jsem své ženě, aby mi poradila. Rozhovor probíhal asi takto, na plnou hlasitost, protože jsem tak zoufale potřeboval přerušit to ticho. Davide, co se děje? Věděla, že se něco děje, protože jsem málo kdy volal, a to i v naléhavých případech. Ahoj, nedělej si starosti, budu mít trošku spoždění. Rozhodl jsem se, že si dneska vyšlápnu na ten dvoukilometrový okruh, ale mám na tebe takovou otázku. Co to znamená, když les jakoby najednou stichne? Na chvíli zmlkla, což mě vyděsilo ještě víc. Kde na té stezce jsi? Jak daleko? Asi kilometr. Proč? Chci, abys vstal a popadl nějaký velký kámen nebo ostrý dlouhý klacek nebo něco takového. A co nejrychleji dokončil stezku, ale neutíkej. Je tam klid, protože kolem je určitě nějaký dravec. Možná medvěd nebo puma. Určitě něco velkého, co vyděsilo ostatní zvířata. Nechci tě děsit, ale chci, aby zvěděl, že už nejspíš ví, že tam jsi. A pokud je to puma, nejspíš tě i sleduje. Ať klidně ví, že tam jsi, ale neutíkej. Stůj na místě, já přijedu na stezku a sejdeme se, až se dostaneš ven. Řekla a zavisila dřív, než jsem se stačil pořádně vyděsit. Místo, abych se pozvracel úzkostí nebo utíkal, jak nejrychleji to šlo, vzal jsem klacek, trochu ho ulomil, aby byl ostrý a poslal mé ženě rychlé, Miluji tě, díky. Náš dům je blízko k lesu, takže jsem věděl, že tam bude asi za 15 minut. To mě bohužel neuklidnilo. Následující půl hodinu jsem zpomalil asi tak na rychlost plížení, jak jsem se rozhlížel po všem, co by mohlo být poblíž. A přitom byl les stále tichý. V tu chvíli mi bylo tak úzko, že se mi chtělo hrozně zvracet a možná bych to i udělal, kdybych nebyl tak paranoidní, že zavřením očí je na vteřinu Vyplaším to, co způsobuje ticho v lese. Tak jsem prostě pokračoval dál. Každých pár vteřin jsem se ohlížel přes rameno. A dlouhou dobu to takhle zůstalo. Stále žádný zvuk, stále žádná zvěř, pořád nic. Jen mé srdce bušilo jako o závod. Ale když jsem se vydal po dál, do některých hustších částí lesa, začal jsem si všímat, jak se zdá, že moje kroky nejsou jediné kroky kolem mě. Bylo to sotva znatelné a kdybych nebyl tak ve střehu, ani bych to nezaregistroval. Ale jakmile jsem to uslyšel, bylo to ohlušující. Když jsem se však zastavil a zkontroloval, jestli za mnou něco není, nic tam nebylo. Nejdřív jsem si myslel, že jsem jen paranoidní a tak jsem se to snažil ignorovat, ale po chvíli to prostě už nešlo. Bylo to tak znervózňující, stále jsem mírně zrychloval tempo. Pak jsem se náhle zastavil, pak jsem zase šel. Pak jsem zrychlil skoro do úplného sprintu a takhle pořád dokola. Teď, když se na to zpětně dívám, kdyby mě někdo takhle viděl, určitě by si myslel, že jsem zaseknutý v nějaké smyčce. Nenáviděl jsem každou vteřinu té chvíle. Připadalo mi to tak neskutečné, že jsem cítil, jak mě tělo doslova prosí, abych se rozeběhl, aby bylo konečně po všem, ale nemohl jsem. Kdyby to opravdu byla puma, byl bych hned mrtvý. A tak jsem se naposledy pokusil zjistit, jestli se mi to opravdu zdálo nebo ne. Udělal jsem pár normálních kroků a pak jsem dělal, že se právě chystám rozeběhnout. Ale místo toho jsem zastavil nohu těsně nad listím. Nemohl jsem dýchat, protože zvuk toho dalšího kroku se mi neustále ozýval v mozku. A nějak jsem věděl, prostě jsem v hloubi duše věděl, že ať už je za mnou cokoliv, Není to zvíře ani člověk. Snad tu nejdelší dobu jsem se nemohl pohnout a rozhodně jsem se za sebe nechtěl podívat. Po několika vteřinách, které museli trvat teď když o tom tak přemýšlím, hodně dlouho, jsem se dal znovu do chůze, ale tentokrát mnohem rychleji. Kroky za mnou se sice nevrátily, ale v žilách mi stále koloval dusivý pocit strachu a hrůzy. Zbývalo mi už jen čtvrt kilometru a byl jsem si sakra jistý, že jsem připravený z toho místa vypadnout. Ale aspoň jsem našel útěchu v tom, že jsem pořád ještě celý a že jsem vždy o krok blíž k manželce a nejspíš i naší brokovnici, kdyby měla dost rozumu na to, aby se jí chopila. Myslel jsem si, že v tuhle chvíli už je po všem a že to bude jen chvilka, kdy skončí ten strach a zítra se tomu jen zasměju, Jenže po několika minutách, když jsem už neslyšel ty kroky za mnou, tak jsem uslyšel, jak manželka kousek dal po cestě, volá mé jméno. Šel jsem pomalu, pomalej než předtím, takže jsem se nedivil tomu, že nevydržela to dlouhé čekání v autě a že mi přišla naproti na stezku. Od východu ke mně to bylo asi jen 15 minut chůze jejím tempem a ona byla ten typ člověka, který vám výjde vstříc, když se děsíte, i uprostřed ničeho, takže jsem se nedivil. Takže jdu dál a slyším, jak na mě znovu volá. Odpovídám tedy nějakým: Už jdu, jsem tady, jsem v pohodě. A pokračoval jsem prostě dál. Jediné, čeho jsem si všiml, že je špatně, bylo to, že až jsem se k ní přiblížil sebe víc, její hlas se nezvýšil. To bylo hodně zvláštní, ale viděl jsem ji, takže jsem nad tím moc nepřemýšlel. Byl jsem z toho všeho strachu mimo. A když jsem si vzpomněl, kdo na mě volá, věděl jsem zatraceně jistě, že ta ženská dostala lekci, jak se ztratit v lese. Naposledy to bylo skoro před rokem a ztratila se skoro na celou noc. Několik měsíců potom nechodila na túry. Byla z toho tak otřesená a musela několik týdnů chodit na terapii. Uvědomil jsem si, že ona by do lesa znovu nešla. A nikdy by jí mělo jít o život. Ale kdo jiný to tedy sakra mohl být? A tak jsem chvilku jen poslouchal, jak se její hlas nenápadně přibližuje a stále volá mé jméno. Čím víc jsem poslouchal, tím divnější mi to připadalo. Bylo to stejné. Pokaždé, když to řekla, znělo to úplně stejně. Stejná intonace, stejná rychlost, všechno. A stále se to přibližovalo, ale ten hlas ne. Lásko, si to ty, odpověz mi ano nebo ne. Ani nevím, proč jsem se na to ptal. Upřímně řečeno nevím, ale jsem zatraceně rád, že jsem tak učinil. Asi na vteřinu to ustalo. Vrátilo se to strašné ticho a já myslel, že mi z toho očekávání exploduje srdce. Sakra, málem jsem dostal infarkt, když jsem uslyšel ten nejkrvavější a nejbolestivější výkřik, jaký jsem kdy z ženských úst slyšel. Pořád to pokračovalo, pokračovalo a pokračovalo, jen občas se zastavila, jako by se musela nadechnout, ale zvuk nikdy nezeslábil ani se nezlomil. Byl to nepřetržitý řev, který se na vteřinu zastavil a pak znovu pokračoval. Ze všeho, co jsem věděl a nevěděl, tak ta věc určitě nebyla moje žena. Běžel jsem neskutečnou rychlostí a v tom spěchu jsem si ani nevšiml, že jsem sešel ze stezky. Jelikož v tomhle ročním období, kdy padalo listí, Cesty nebyly dobře vyčištěné a nevěděl jsem tak, že jsem se ztratil, až dokud mi nedošlo, že při takové rychlosti už jsem měl být dávno z lesa venku. Avšak nemohl jsem se zastavit. Nechtěl jsem se otočit a běžet zpátky, protože ta věc pořád ještě ječela a pořád se to nepřibližovalo ani neoddalovalo. Od slz v očích jsem skoro neviděl, jak jsem prostě běžel a běžel, až se mi skoro podlamovaly nohy a plíce jsem měl v plamenech. Neuběhl jsem ani celých pět minut, když jsem se musel zastavit s tím dřízkotem stále za zády. Nemohl jsem nic dělat, byl jsem uprostřed obrovského lesa, upustil jsem ten kladce, co jsem si vyrobil, a něco, co určitě nebyla puma, medvěd nebo liška, mě sakra pronásledovalo. Ten desetimílový okruh byl nejméně kilometr nebo dva od místa, kam jsem doběhl, a pokud to byla moje jediná šance, byla by už tma, než bych ho našel. Ani na tom vlastně nezáleželo, protože jsem byl tak strašně zadýchaný. Jediné, co jsem mohl dělat, bylo schovat se. Protože samotné stezky mohly být pěkně krkolomné, když nebyly celé v lese, honem jsem si našel nějaké kameny a nakonec jsem se mezi nimi protáhl. Když o tom teď zpětně přemýšlím, byla to ta nejhloupější věc, jakou jsem mohl udělat. Jenže v tu chvíli to bylo to nejlepší, co jsem měl. Seděl jsem mezi těmi kameny. Zadržoval dech a potil se úzkostí. Zatímco mé oči se rozlížely po tom málu, co jsem z toho úkrytu viděl. Křik nepřestal, jenže ty kroky se vrátily. Bylo to velmi tiché, velmi nenápadné skřípání tak dravé povahy, až jsem myslel, že z toho strachu omdlím. Nebudu lhát, měl jsem na mále. Ale myslím, že nejhorší na tom všem je, že jak se ty kroky té věci Pohybovali těsně na zadním konci té skály, která mě úplně zakrývala, ten křik nikdy nebyl hlasitější. Dokonce i když to bylo přímo za mnou, křik zůstával úplně stejně hlasitý, dokud z ničeho nic najednou nepřestal. Dlouho, předlouho jsem slyšel kroky, které zkoumaly okolí, ale nakonec i oni se vzdálili natolik, že jsem je přestal slyšet. Neodvážil jsem se opustit svůj úkryt po dobu, kterou jsem určil asi na hodinu. Třásl jsem se a lehce se mi motala hlava, jak se začalo stmívat. Když jsem se konečně vyprostil z mého úkrytu, který mi v tu chvíli zachránil zadek, šel jsem co nejtišeji směrem k kilometrové stezce a doufal, že jí a nějaké táborníky najdu ještě před setněním. Na stezku jsem se dostal těsně po setnění. Asi po dvou hodinách v průzkumu a našel jsem skautskou chatu, jen kousek od místa, kde jsem na něj vyrazil. Přes okno jsem viděl, že vevnitř stojí nějaká žena, tak jsem zaklépal na její dveře, bledý jako duch a vyděšený k smrti. Než mě žena odvezla zpátky, což byla naštěstí krátká cesta na její čtyřkolce, zeptal jsem se, jestli můžu použít její záchod. Tam jsem se následně pozvracel a to nejprůčej za celý svůj život. Ani se mě nezeptala, co se stalo, jenom mě odvezla zpátky. A celou cestu z chaty až na parkoviště, když jsem se jí držel mnohem pevněji, než by někdo věrný své ženě měl, jsem měl zřetelný pocit, že nás někdo sleduje. Moje žena se málem rozbrečela, když mě viděla, jak jsem na parkoviště dorazil o pět hodin později, než jsem původně měl. Policisté a moje žena mě zkontrolovali a zjistili, že ačkoliv jsem dosti otřesený, jsem v pořádku. Společně jsme odjeli a ona zastavila na nedaleké benzínové pumpě, aby se uklidnila. Mezitím, co si mě prohlížela, úplně stichá. Myslela jsem, že tě napadla puma nebo tak něco. Jediné, co jsem dokázal říct, tak bylo. To nebyla puma. To ticho, které mi pak věnovala. Ten výraz v její tváři, jak na mě jenom zírala. Nikdy to nedostanu z hlavy než mi řekla ještě větší zrůdnost, než to, co jsem si právě prožil. Já vím. Asi před hodinou jsem se vrátil domů a dál jsem o tom s manželkou nemluvil. Prostě jenom oba mlčíme. Jsem celý špinavý a spocený a nedokážu být sám. Hrozně se bojím. Čeho jsem to byl sakra právě svědkem.